Je to bylo v 7. Tak dobrý večer. Já vás tady jménem knihovny Václava Havla vítám na dnešní debatě, která se jmenuje Nový nacionalismus a nový nacionalismus a separatismus v Evropě i ve světě. Nejprve bych rád teda poděkoval všem panelistům a představil je. Michail Romancov, politolog, Lenka Výchová, ukrajinistka, Jan Kysela, ústavní právník Univerzita Karlova, Eduard Outrata, senátor a bývalý, no to se ale v Čechách říká už navždy jako prezidentem. A také mimo jiné, krom toho, že byl ředitelem statistického úřadu, tak je i znalcem, aspoň podle mého soudu, federalismu a ústavních principů, nejen protože žil dlouhá léta v Kanadě. Roman Joch, ředitel Občanského institutu, a Petr Hlaváček, historik Univerzita Karlova a Collegium Europaeum. Já se jmenuji Jan Macháček, jsem novinář, taktéž předseda správní rady tady v knihovně. A na úvod bych teda řekl, že my tady ty téma připravujeme dlouho v předstihu, kvůli tomu, aby se mohli ocitnout v tom tištěném programu. Samozřejmě, že dneska by všichni asi rádi diskutovali o hulváctví a prezidentském úřadu, ale máme tady téma, které bylo skutečně, o které mluvil každý před těmi dvěma měsíci, šesti týdny, ale jsme rádi, že i tak vás to zajímá a že jste přišli v takhle jiném počtu, to je skvělé. Já bych asi, proč mě to takhle vlastně napadlo, inspirovalo mě několik článků v novinách a já bych na úvod přečet takovou svoji glosku, která tyhle články glosuje, budu teda jako Klaus citovat sám sebe, ale aby bylo vlastně zřejmé, o čem ta debata bude. A je to asi, řekněme, vždycky těch šest týdnů staré. Zajímavá polemika se rozvinula mezi vězními komentátory Gideonem Rachmanem z Financial Times a Cliven Crookem z agentury Bloomberg. Nacionalismus ve světě je na vzestupu, říká Rachman v nedávném sloupku, a jeví se mu to jako poněkud překvapivé. V bezhraničním světě digitálních sítí vypadají tradiční starosti národů, tedy teritorium, identita či suverenita, stejně anachronicky jako třeba meče a brnění. Ve skutečnosti je to naopak. Skotové měli našlápnuto k separatismus podobně jako Katalánci. Pravicový nacionální populismus je nyní na vzestupu v Anglii. Rusové dobývají znovu staré impérium, jsou tu volební úspěchy hindského nacionalismu v Indii a náznaky antagonistického šovinismu narůstají mezi Čínou a Japonskem. Kam se člověk podívá, tam ten anachronismus jen kvete. Je to znepokojivé, protože nacionalismus je rozdělující fenomén a je proto nebezpečný. Jde vlastně o nemoc, která potřebuje lék. Ano i ne, říká na to Cliff Crook, který se přiznává, že ve skotském referendu o nezávislosti hlasoval pro, což z něj ještě nedělá spojence temnoty či tajného obdivovatele Putina nebo šampiona etnické čistoty. Stejně jako demokracie potřebuje kousíček populismu, tak potřebuje uměřenou míru správného nacionalismu. Historické, kulturní a etnické svazky existují. Předstírat, že neexistují, je bláznivé. A snaha je potřít, je totalitní projekt. Přátelské vztahy mezi národy jsou norma, nikoli výjimka, a to navzdory trendu, který Rachman popisuje. Crook podpořil nezávislost Skotska, protože si dovedl představit, že mezi Skotskem a zbytkem Spojeného království mohou být stejně příjemné vztahy, jako mezi vlasteneckými Američany a Kanaďany. Americký nacionalismus existuje a je to dobře, ale stejně existuje ten kanadský. Každý kanadský sloupkař, to se tady pak s panem Outratem můžeme o tom popovídat, se prý už mnohokrát v životě vyjádřil k tomu, co to vlastně znamená být Kanaďanem. Nacionalismus má různé vůně a intenzity,
Každý zná rozdíl mezi občanským a etnickým nacionalismem. Amerika vyznává občanský nacionalismus definovaným konstitučním designem. Etnický nacionalismus je definovaný kmenově, nábožensky a jazykově. Je tedy přirozeně exkluzivní a tudíž náchylnější k perverzi, která vnímá sousedy jako rivaly či nepřátele. Etnický nacionalismus je škodlivý, občanský nacionalismus je zcela v pořádku. Nacionalismus je škodlivý, pokud vidí cizince jako nepřátele, a platí to pro některé příklady, které Rachman uvádí. Toxický nacionalismus není však pro nacionalismus typický. Tak ještě moje poznámka k tomu. Je to spíše téma na knihu či na esej, možná by také oběma sloupkařům prospěla znalost toho, co psal na téma identity Václav Havel. Parafrázuji. Identit má každý spoustu a mohou poklidně koexistovat v koncentrických kruzích, anebo se mohou dostávat do konfliktů, což může pramenit z toho, že si je ona identita nejistá sama sebou, že je vlastně nezakořeněná a proto pumpuje svaly. A pak ale také platí, jak říkal Schleich, každý má být vodně. Tak tolik vlastně jako na úvod. A já jsem si říkal, má to, ještě to podpoří otázkou, má, je to vůbec logické a možné spojovat takové věci jako nárůst ruské agresivity a asertivity s něčím, co probíhá ve Skotsku nebo v Katalánsku? A pan Roman, co pro začátek? Dobře, takže já přeju příjemný dobrý večer, děkuji za pozvání. Já myslím, že to má význam spojovat, protože to začalo spojovat Rusko, to znamená, tam byl prostě učiněn ten výkop a tím pádem ty věci jsou spojeny bez ohledu na to, že podstata těch problémů nebo procesů, které tam probíhají, jsou prostě úplně jiné. V zásadě my jsme teď svědky spíš vlny, řekněme, rozdělování, to se týká Skotska, to se týká Katalánska, to se týká severní Itálie, kdybychom zůstali vymezeni pouze na Evropu. Zatímco Rusko přichází s tím opačným trendem, to znamená spojování, nebo připojování území, o kterých tvrdí, že mu náleží poněkud stranou, z jakých titulů. Scelování, jak říkal pan ministr Mládek. Přesně tak, ten termín scelování je ruský, oni rádi se celují, to znamená líbají, vyscelují. Panu ministru Mládku je to zjevně vyhovuje, ale tak poněkud tohleto stranou. Jenom abych se k tomu vrátil zpátky. Ono si můžeme podívat na to, že byly takové vlny. Když se zase podíváme čistě na evropskou historii, tak zjistíme, že před první světovou válkou tady bylo několik velkých sjednocovacích vln, sjednocování Itálie, sjednocování Německa, v zásadě sjednocení Spojených států prostě díky občanské válce v USA. Británie se tenkrát pokusila sjednotit svoje impérium. To je ten známý pokus o vytvoření tzv. Greater Britain. Čili to byla tahle ta vlna. Představa, musíme být větší, abychom byli mohutnější, abychom obstáli v konkurenci. Přišla první světová válka, rozpadlo se Rakousko-Uhersko a ty další věci. Po druhé světové válce to částečně bylo zceleno a částečně rozděleno a v Evropě 40 let klid. Od roku 45 do roku 89 se v Evropě nezměnilo nic, výjimkou toho, že nezávislost získala Malta, čehož si nikdo nevšiml při vší úctě k Maltě. A svobodná zóna kolem města Terst byla rozdělena mezi tehdejší Jugoslávii a tehdejší Itálii a Šlus. Dobře, ale Kypr čistě geograficky leží v Ázii, takže by ho sice návrhská Evropské unie, ale čistě geograficky je mimo. Čili prostě jsou to takové vlny a teď přišla v souvislosti s koncem studené války ta vlna zase rozdělování Československo, Sovětský svaz, Jugoslávie. Že já to vnímám jako přirozený proces. Dobře, děkuju, tak já bych teďka poprosil třeba pana Outratu, jestli chce navázat. Já to vidím trošku, já bych to spojoval, zejména protože myslím, že to součást daleko většího všeobecného hnutí, nebo změny paradigmatu, totiž zdá se, že je výrazná generační obměna, která má různé formy v různých místech, ale zahrnuje taky mezi jiným a důležitě, ten růst nacionalismu. Já bych nesouhlasil s klukem tam, zejména protože on to bere jako statické, to, co říká, je pořád pravda. Zatímco otázka, kterou Rachman položil, byla, proč zrovna teď najednou roste nacionalismus. A ten nacionalismus roste prostě proto, že je jiný, protože nová generace
má zapotřebí přehodnocovat staré pravdy a zkouší si různé jiné možnosti. My máme v Evropě tendenci vidět na sobě jenom dobré. My se vidíme jako zastánci evropských hodnot, mluvíme o evropských hodnotách a podobně. A jistě hodnoty jako lidská práva a podobně mají svůj původ tady a jsou hezkou vizitkou naší civilizace. Zapomínáme na to, že naše civilizace má negativní stránku taky. Že uvrhla svět do dvou světových válek, že má dlouhou tradici vysoce ideologických sporů, zejména založených na náboženství. Máme náboženské války za sebou spoustu takových ošklivých věcí, hodně násilí. A to jsme potlačovali dlouhou dobu, a tudíž přirozeně, když se hledá alternativa, když řekněme, jsme znuděni dlouhou dobou, kdy jsme cítili tím jedním směrem, tak se začínáme vybavovat druhý aspekt, z mého hlediska ten ošklivý aspekt, ale nicméně skutečný aspekt naší povahy, naší civilizace a tak dále. V tomto smyslu je to velice nebezpečné. A dokonce si myslím, protože je to taky reakce na globalizaci mezi jiným. Globalizace byla jedním z důležitých aspektů doby, která byla, nebo ještě stále je, doufíme, že bude trvat. Ale to není poprvé. Měli jsme globalizaci v druhé polovině 19. století, která skončila hodně podobně tím, že na začátku století 20. ještě před válkou se najednou objevilo spousta nových myšlených způsobů uvažování, které se obracejí na tuhle násilnou a ošklivou tradici, včetně nacionalismu. A to pak mělo význam ve vzniku první světové války. Já si netroufám říkat, že to způsobilo tu první světovou válku, to je zase ještě všechno trochu jinak, ale hrálo to tam svou roli. A tohle se děje. Kupodivu, tam je ještě jeden zvláštní takový vliv. Aspoň v novověku je pravda, že první polovina každého století jsou strašné války a druhá polovina století spočívá v tom, že z nich různě lezeme. Někdy máme opravdický mír, jindy ne tak úplně, ale máme k tomu tendenci. A pak to rozpadne. Já to dávám do souvislosti s dílkou lidského života a toho, že po těch 100 letech už si nikdo nepamatuje, jak to tehdy bylo, a tak si to klidně zopakujeme. Novověk takhle funguje. Čili v tomhle smyslu, pokud je na tomhle něco, tak je tam dost velké nebezpečí. A k tomu se možná vrátíme v další rovnitě, nebo něco takové, co to je. A co ten hezký kanadský nacionalismus, který je to já taky nevím, jestli je tak hrozně jiný. Kanaděni si našli vedle Spojených států, které jsou na jedné straně z kanadského pohledu hrozně. Je to velký soused, který jakmile se zautočí nebo něco, tak kopne a člověk musí stále ukejbat, že ano, a trochu toho pocitu tam je, ale vždycky s tím, že Kanaděni si zachovali svůj přístup, ale to je, tady mluvím hlavně o anglických Kanaděnech, protože angličtí Kanaděné v podstatě jsou ze stejného základu jako Američani, ale v jedné velice důležité době se rozhodli zůstat věrní králi přes všechny ústrky a odešli ze své země na sever, na území, které zůstalo anglické díky Francouzům, který ty Angličani v této době milovali, a tam si zřídili stát podle svého. Kanaděni tím pádem jsou ti z Američanů, kteří nesouhlasili s tím, že se má že člověk má, nebo že se národ má vzbouřit a zřídit si něco jako Spojené státy.
A tohle je tam stále cítit. Kanaděni mají stejný, celou spoustu věcí mají společně s Američanama. Takový ten způsob života a všechno je velice podobné. Ale veliký rozdíl je v tom, jaký jsou politický národ. Oni jsou evropský politický národ, na rozdíl od Američanů, to jsou velice jiný. To jsem chtěl ještě říct o Kanadě, ale tam samozřejmě je důležitý ty element etnického nacionalismu francouzského, který francouzský Kanaděni se vždycky cítili být jiným národem, zatímco anglický Kanaděni se vždycky cítili, že jsou jeden národ. Protože ono to slovo má trošku jiný nádech v jednom jazyce a v druhém. Kebečáci jsou velice etničtí, ale přitom jsou otevřený světu. Takže to není zase taky tak pravda, jak to bylo v tom mém citátu. Děkuji velice. Tak teď bych poprosil Romana Jocha. Tak první věc, která mě zarazila, je jak Vidal Rachman suverénně tvrdí, že nacionalismus je anachronismus. Není, posledních 200 let není a nejspíš dalších příštích 200 let taky nebude. Nacionalismus je fenomén, který tady s námi je a bude, a bude silný. Já se domnívám, že nacionalismus, tak jak se v Evropě vytvořil, byl přímým důsledkem ztrátu náboženské víry. Pokud vaši hlavní identitou je vaše náboženská víra, dejme tomu křesťanská nebo islámská, tak je méně důležité to, zda jste Čech, Slovák, Maďar, Němec, Francouz. Vaši existenciální identitu vám dává vaše náboženství. Jak v procesu osvícenství náboženská víra upadla, tak identitu lidí a jejich lojalitu muselo zajmout něco jiného. V starém monarchickém řádu to byla ještě osoba panovníka. Jsem loajální vůči této konkrétní osobě. Zemřu za královnu a za Anglii, že jo, jako Česko. To znamená, je tam loajalita ke konkrétní osobě. Ale když krále gilotinujeme, co nám zbývá? Lid, národ francouzský. Znamená národ nacionalismus, zboštění kolektivu, etnika, se stává novým pozemským bohem, vůči kterému jsem loajální, a pak v té první světové válce prostě se vrhnu do toho 1227. útoku, který skončí jako přesně těch 1226 předchozích, to znamená všechny skosí kulometná palba. Obětujeme se za národ. A v sekularizovaném věku, jaký je ten náš, který ještě více sekularizovaný než jsem před 100 lety nebo 200 lety, se domnívám, že nacionalismus bude silným fenoménem. To je první teze. Druhá teze, nacionalismus ve většině případů má vůči svobodě a lidské důstojnosti negativní důsledky. Nacionalismus je spíše negativním fenoménem z hlediska lidské svobody a důstojnosti, a to ze dvou důvodů. Jinak proto, že to kolektivní božstvo, které si podřizuje jednotlivce, člověk je vnímán jako buňka pouhá nějakého organismu, a za druhé, protože je exkluzivní. Když já jsem Němec a vy jste Poláci, tak já jsem něco vysokého a vy jste něco nízkého. Hledím na vás z patra. Ale chtěl bych tady podotknout, že ne vždycky a ne nutně. Někdy nacionalismus může mít i pozitivní důsledky pro svobodu a důstojnost jednotlivce. A to tehdy, když je postaven proti brutálnějším totalitním hnutím, jako je nacismus nebo komunismus. Tady bych zmínil polský nacionalismus. Jak v odporu vůči nacismu, tak v odporu vůči komunismu. Co se Polák, polský nacionalista, tak ať zginie ta hydra komunistična například. No a poslední myšlenka, tak na úvod, kterou bych chtěl do těch prvních tezí zmínit, je ta pozice s tím Skotskem. Názor toho pána, který polemizoval s Rachmanem, kruk mně přijde jako marnivý. Já se domnívám, že jsou důvody ješitný a marnivý. Jsou důvody pro separaci, separatismus, a tím hlavním důvodem je útisk. Když je dlouhodobý útisk nějakého obyvatelstva, žijícího kompakty na nějakém území ze strany centrální vlády a mírové, nenásilné, petiční pokusy, politická jednání nepřivedou tu centrální vládu k rozumu a spravedlnosti, tak jedna z řešení, jak dosáhnout spravedlnosti, je separace a vytvoření nového menšího státu, založeného na lepších případech. A takových případů v dějinách byla spousta, kde separatismus byl z hlediska svobody a spravedlnosti naprosto oprávněný, ale domnívám se, že to je případ Skotska. Vůči Skotsku se a Skotům se neděje žádný útisk. Vůči Skotům
padou mi ty samé zákony jako vůči Angličanům. Kdybychom měli zmínit otázku striktní spravedlnosti, tak vliv Skotu, politický vliv Skotu je Velké Británie ještě disproporcionálně větší než jejich procentuální zastoupení z toho prostého důvodu, že Skotové mají svůj vlastní parlament, který rozhoduje o vnitřních věcech Skotska. Zatímco Anglie nemá vlastní parlament, o vnitřních věcech Anglie rozhoduje Westminsterský parlament, ve kterém jsou všichni Angličané, Belšané, Skotové i Severní Irové. Takže pokud je nějaká část Velké Británie politicky, nechci říct, marginalizována tím trapným moderním slovem, ale podreprezentována, tak je právě Anglie. No a pak je tady stíná stránka. Samozřejmě je pravdou, že kdyby se Skotsko osamostatnilo, tak vztahy z Anglii budou dobré. Pochopitelně přátelské jako Amerika, Kanada, Česko, Slovensko a tak dále a tak dále. A co se stane? Jedna relativně slušná země se rozpadne na jednu zemi, která bude totálně slabá mocensky, a druhá bude slabší. Kdo by bojoval za Falklandy, za právo na sebeurčení Falkland? Obyvatelé Falkland jsou většinou etničtí Skotové z příměsí Velšanů. Proč by Anglie měla bojovat za právo obyvatel Falkland zůstat v Británii, když jsou to Skotové? A kdyby Skotové samotné, Skotsko samotné, schopno uhájit právo na sebeurčení obyvatel Falkland, kteří nechtějí, aby se jim vládlo z Argentiny? Nebylo. A když to Skotsko samostatné kvůli plynu v Severním moři, proč ne Shetlandy samostatné kvůli plynu v Severním moři? Takže separatismus pro separatismus, když tam není ten hlavní legitimizující faktor separatismu, to je útisk, vede rozdrobení těch společností, které jsou slušné, protože ty separatisty tolerují. A kdo zbude? No ten s pevnou rukou, který své separatisty postřílí. Takže separatismus pro separatismus vede k marginalizaci, rozdrobení a nebojme se toho slova vojenské slabosti těch slušných společností a těží z toho ten největší gauner na kontinentu a v dnešní situaci je úplně jasný. Děkuji, Eduard, to tam měl technickou, jenom připomínku. Ne, jenom, že Skotsko má jiný právní systém, to mám za jiné zákony, ale princip platí. Dobře. Já bych teďka dal slovo Lence Výchové a asi bych, protože jste ukrajinistka, to směřoval ten dotaz. Cítíte tam něco, že to má něco společného, to, co se děje na Ukrajině, v Rusku? Samozřejmě, jak byste definovala ukrajinský nacionalismus? Je to v tomhle kontextu pozitivní věc a ten ruský nacionalismus je špatná věc? Nebo může být i ruský nacionalismus dobrý v nějaký omezení? A takovýhle mini dotazy pro vás. Možná mohla bych se vrátit trochu k separatismu, protože já jsem to tady se zájmem poslouchala a chtěla bych dodat k tomu, i co pan Ramancev řekl, takovou věc, prostě podívat se na to trošku z jiné stránky. Ono, když se díváme na tu Ukrajinu a na Rusko, tak nám vychází vlastně, že Rusko podporuje separatisty na Ukrajině a tím oslabilo Ukrajinu, což je pravda. Ale bylo by dobré se podívat na to i z té strany trochu jiné a vlastně říct, že Rusko ty separatisty podporuje kvůli tomu, aby se Ukrajina neseparovala od Ruska. Protože nejde vlastně v těch ukrajinsko-ruských vztazích jenom o to, že Rusko chce zabránit tomu, aby na území Ukrajiny blízko jeho hranic byly základny NATO a tak dále. Rusko sousedí i s jinými zeměmi, které jsou v NATO. Tam jde o něco trochu jiného. Rusko nepotřebuje, aby Ukrajina nejenom, že vstoupila do Evropské unie a NATO, ale hlavně, aby přijala ty standardy těchto nadnárodních organizací. Protože v případě, že takováhle země, která je tak spjatá s Ruskem, přebírá tyhle ty standardy, tak se rozpadne Sovětský svaz de facto. A my jsme právě svědky toho, že se po 20 několika letech Sovětský svaz rozpadá de facto. De jure už je jako kdyby rozdělený, ale zrovna tyhle ty věci vlastně oddělí tu Ukrajinu od Ruské federace a tím pádem by došlo k tomu dále. Takže Rusko je zároveň podporovatel separatismu, ale vlastně ten jeho prvotní cíl je nepustit. A on vlastně Rusko i tohleto pořád říká.
Když si uvědomíte, když se teď scházeli někde kvůli Euroazijskému svazu a tak dále, tak oni vlastně tvrdí, že Ukrajina mluví o integraci do evropských struktur a Rusko mluví o ukrajinské dezintegraci ze struktur vlastně sovětských ještě, jo, které se nazývají teď euroazijskými. Tak to by bylo k tomu separatismu. A k nacionalismu, no, v posledním minimálně roce vlastně to slovo z Ukrajiny jako kdyby se nedá odpárat, protože je velmi, velmi často používáno v informační a propagandistické válce. A s nacionalismem na Ukrajině to není tak horké samozřejmě, jak by se mohlo zdát, i když se nedá říct, že žádný nacionalismus nebo ultrapravé směry, že by na Ukrajině nebyly. Ale to hnutí, které vlastně odstartovalo v listopadu minulého roku na Ukrajině, nemělo etnický charakter a nemá ho dodnes. Vlastně i ta oranžová revoluce v porovnání s tou revolucí cti, jak se říká tomu Majdanu, je jiná právě v tom, že ta oranžová revoluce na tom Majdanu byly spíše ukrajinojazyčné, spíše západoukrajinské a centrálně ukrajinské vlivy. Než to dneska vlastně ten ukrajinský nacionalismus nebo patriotismus se přesouvá daleko na východ a mluví se o něm jako o frontovém nebo frontálním nacionalismu, který se přesunul až do Dněpropetrovské oblasti, která sousedí s Doněckou a s Luhanskou oblastí. Tak. Takže děkuji a poprosil bych teďka pana Kysel, měl jsem sice na něj ještě konkrétní dotaz, ale vidím, že má spoustu poznámek, tak když jste chtěli. No, poznámky mám z toho důvodu, že jsem se jejich pomocí ubezpečoval o tom, že má schopnost čistě debatě o tomhle tématu je značně limitovaná, takže to jsou vlastně poznámky jenom k tomu, o čem mluvili předřečníci a s čímž já si ztotožňuji. Je jich několik. Zdá se mi zkrátka, že to, o čem mluvíme, je asi nějaký společný fenomén, ale nejsem si jistý, jestli je vyvolaný týmiž důvody nebo týmiž příčinami. Řekl bych, že jich může být více a že budou mít různou váhu, různou akcentaci podle toho, o čem vlastně mluvíme. Zdá se mi, že může mít pravdu Edward Outrata, mluví-li o určitém znudění nebo o určité vyčpělosti politiky, protože ve chvíli, kdy nenacházíme žádnou zvláštní možnost jaksi rozptýlení, žádnou zvláštní možnost zaujetí se pro nějakou ideu, nenabízí nám ten systém žádnou zvláštní šanci, jak se vydat, tak nás to může vést k tomu, že hledáme nějakou novou ideu nebo staronovou ideu, vůči níž má smysl se vymezovat nebo pro níž má smysl žít. Což je fenomén, který byl, myslím, přítomný i na začátku 20. století, taková jako mírně užvaněná liberální demokracie a teď jde o to, jak si čím si ten život ozvláštnit. Zdá se mi, že to nemusí nutně souviset jenom s nacionalismem, protože podíváme-li se do České republiky a srovnáváme-li současnost s 90. lety, tak mně připadala 90. léta léta takového jako ideologického nebo liberálního, chcete-li, konsenzu, kdy se o spoustě věcí diskutuje, ale ty věci jsou, řekl bych, vnitrosystémové. Připadá mi v posledních letech, že se objevila řada neúplně bezvýznamných názorových proudů, které mohou být radikálně levicové, radikálně pravicové, které v zásadě tu míru schody, kterou já jsem v těch 90. letech vnímal, zpochybňují. A to je podle mě něco podobného, hledáte něco, co vás rozptýlí, hledáte něco, pro co má smysl žít, hledáte nějakou ideu, kterou má smysl se vymezit. Druhá věc, která je související, je to, o čem už byla řeč ve vazbě na globalizaci. Mluvívá se velmi často o glokalizaci, tedy vlastně o tom, že ta globalizace tím, že smazává hranice, tím, že smazává určité typy identit, nás uvádí ve stav vyděšení. Václav Bělohradský v trochu možná jiné souvislosti používá pojem identitární panika. A ve chvíli, kdy jsme vlastně ve stavu paniky, protože nevíme úplně přesně, kdo jsme, co se s námi děje, tak zase hledáme nějaké jako záchyty.
něco, čeho se můžeme chopit a ubezpečit se o tom, kdo vlastně jsme. A ta identitární panika může souviset mimo jiné právě s tou vazbou na národ, na nacionalismus, který ostatně, jak připomněl pan Joch, byl náhražkovým náboženstvím po výraznou část 19. století. Nejenom on, ale zejména on. Ta identitární panika podle mě souvisí s celou řadou dalších věcí, kde byste o tom mluvil, když jste citoval Václava Havla, o té skládací či vícevrstevné identitě. Ernest Gellner, významný antropolog, kulturní sociální antropolog českého původu, používal, pokud se nemýlím, pojmu modulární identita a jde v zásadě o to, kterou tu vrstvu, že ta modulární identita je do určité míry jako matrioška. Skládáme ty dřevěné ošklivé panenky a teď jde o to, kterou z těch panenek považujeme za nejpodstatnější pro to, kdo jsme. To může být právě to, v co věřím, jakého Boha věřím, to může být to, k jakému národu se hlásím, to může být ale taky to, jakého jsem genderu, rasa, etnicita a tak dále a tak podobně. Některé z těch identit jsou akceptované nově, některé jsou, řekl bych, spíše starší. Ale přispívají podle mě k tomu, že to může vést nějaké jako amalgamizaci, takovému jako rozpouštění, znejišťování a hledáme právě nějakou jako záchranu. Opakují vlastně to tež. No a pak je tady přinejmenším třetí zdroj vliv, který já chápu spíše ve vztahu k tomu Rusku. No a to je jako klasický trik, kterého může použít politik, který potřebuje zhoufovat lidi, no a to je ukázat jim nepřítele. Musíte teda mít ten prapor, kterým chcete mávat, a k tomu, abyste mohl efektivně mávat praporem, tak potřebujete nepřítele. To je vlastně to šmitovské politično založené na rozdělování přítele a nepřítele, ale je to vlastně obecná intelektuální figura my a oni. A ve chvíli, kdy nemáte těm svým občanům, těm svým poddaným toho zase tak moc nabídnout, protože některé úspěšné autoritářské režimy jsou schopné nabídnout aspoň teda fungující ekonomiku, což se mi nezdá, že je úplně ruský případ, tak ve chvíli, kdy jim toho mnoho nenabízíte, tak je můžete aspoň vyděsit. A vyděsíte je tím, že jsou obklopeni nepřátelským světem, že jsou obklopeni těmi, kteří jim jako nepřejí a závidí a tak dále. A to může být něco, okolo čeho se můžete semknout a vyhranit se vůči ostatním. Není to asi nutně případ katalánský a skotský v té míře, jako je to vidět v Rusku, protože tam je to podle mě proces řízený zhora, zatímco v Katalánsku a Skotsku ne nutně, ale ten pocit, že cítíme z nějakého důvodu potřebu vyhranit se jako my versus oni, no tak ten tady nutně musí být, jinak by to takhle nefungovalo. Tak děkuji velice panu Kyselovi a prosím Petra Hlaváčka. Jsem teda hlavně rád, že si věznící pražská lumpen kavárna nechala nutit nějakou jinou agendu, ale že jsme zůstali u toho nacionalismu. Teda musím na začátek říct, že to mi zdá, že jsme smísili několik pojmů a několik fenoménů a tváříme se, že jde o fenomén jeden, nacionalismus, patriotismus, imperialismus, excepcionalismus a tak dále. A když bych se chytil na udíčku, tak speciálně u toho Ruska, ale třeba u Číny, bych řekl, že v podstatě jde jen o další jehovou formu jejich imperialismu, konec konců i Sovětský svaz nebyl žádnou marxistickou zemí, ale já říkám jen ruským imperiem v sovětském převleku. I pan Putin se nám snažil teď nedávno na tom Valdejském klubu, kde dělal spoustu vtipů, tady v tom byl podobný jiným státníkům, naznačit, že ty Rosjáni jsou přece něco etnicky jiného. Jsme země čtyř náboženství, že? Pravoslavní KGB tam vypráví, že pravoslaví, židovství, buddhismus, islám a tak dále. Že? Takže ten tlak, a to říkala paní Víková na tu Ukrajinu, to je prostě strach o to ruské impérium, bych řekl. O to vyvázání se, že, z těch oblastí, kde Rusko nějaká staletí nějak fungovalo. Ale možná úplně ještě na začátek. Já bych dal dvě teze nebo dvě otázky. Chtěl bych, aby tady zaznělo, že národ má podobné entity. Prostě to není něco, co je dané přírodně, jako nějaké vrásnění ve třetí horách. Nebo tak. Je to prostě entita, kolektivita, která musí nějak vznikat. Jo, jsou různé procesy a tak dále a v podstatě jsou to vytvářené národy a ty to nemyslím nějak vulgárně, že to je špatné, jakoby, jo. Ale aby byl někdo národem, samozřejmě, když se rozhodneme, třeba i tady v té výsosti, že jsme národem a budeme pro to něco dělat, tak jim můžeme být. Tady ostrovaní z ostrovní ulice třeba, ale je potřeba, aby nějaká elita na tom jaksi pracovala. A tady jako moje druhá teze, otázka,
řada politologů, historiků byla vlastně odchována tezí, že v druhé polovině 19. století v západní Evropě se utvořily národy na občanském principu, politické národy, a ta podivná střední a východní Evropa, tam prostě ten etnos vládne a věstní a rozkládá impéria, státy, etc., etc. Co se to děje v západní Evropě, že národy typu Skotů, z nich já nevím, 70% asi mluví trošku, nebo ještě méně, západogermánskou skotštinou a 60 tisíc mluví skotskou galštinou a vlastně mluví všechny anglicky a mají totálně všechna práva, na co si vzpomenou, tak jim nestačí participovat na britskosti jako společné identitě. To samý Katalánci, že jo, taky nepředstavitelné formy autonomie, včetně v podstatě částečně vlastní zahraniční politiky, kultuře a tak dále, jo, a nestačí jim to. Co v tom vlastně je, když jsem se bavil s některými svými levicovými přáteli, tak právě zaznívalo, my hledáme alternativu. Jo? Skotsko by třeba jako nevystoupilo z té Evropské unie, když ty Angličani se teda chtějí zbláznit, a třeba by se tam v tom Skotsku podařilo něco udělat s tím kapitalismem. Jo? Já teda pořád ještě nechápu, ale to je moje hloupost, co je to vlastně ten imaginární kapitalismus, tahle ta nadávka, která straší Evropu leta, a teď se znovu nějak vrací, já jsem si myslel, že po roce 89 zmizela, teď čtou mladého Marxa a podobně, ale kapitalismus. Takže hledání alternativy skrze třeba nějakou tu entitu, hledání sebe sama, tak je to možná krize opravdu i demokracie a toho politického fungování. Politické národy se tak trochu rozpadají, ale ono to není tak žhavé, jo? Ono to je možná i ve formě retorických figur, a tady je možná to spojení třeba i s tou řekněme, ruskou komunitou, teď to myslím teda v tom politickém slova smyslu, ta skvadra kolem pana prezidenta Vladimira Vladimiroviče. Takže možná, aby jsme nemíchali, my jsme začali nacionalismu, že Američani si pod tím něco představí, že, ale tak je tady to pozitivní slovo patriotismus, péče o vlast, jak by řekl Bolzano, ten slavný Čech, který česky neuměl, ale byl, dejme tomu, z německo-italské rodiny a cítil se, že je prostě bémák, péče o vlast. Jako kdyby nám to tady mizelo, možná, že se opravdu množí i nějaký egoismus. Že nechceme pro kolektivitu širší nějak pracovat, nějak se s ní identifikovat, nebo možná, že nám to všechno jedno a jsme všichni obětí nějakých žurnalistických avantýr, které rozdmíchávají tu a tam nějaké vášně. Emoce totiž taky hrajou velkou roli při vytváření toho společenství. Možná, že Skotsko vděčí za svůj obnovený nacionalismus, patriotismus, filmové kultuře druhé poloviny 20. století, která oživila některé skotské mýty pro hry třeba. Ale to známe i tady ze střední a východní Evropy, že Bílá hora, Kosovo a tak dále. Akorát Rusové mají Poltavu a tak dále. Takže to možná pár tezí, ale pojďme na to třeba i jinak. To jsou výborné větkoprávky. Já bych jenom teda kvůli tomu míchání, tak samozřejmě ty fenomény nejenom prostě Skotsko, Katalánsko, ale i samozřejmě ty události nebo agrese na Ukrajině, tyhle ty úvahy ve světové tisku i mezi světovými intelektuály vyvolávají, tak proto jestli jsou právě diskuze na téma, jestli to spojovat, nespojovat, jestli to spolu souvisí, nesouvisí, a proto jsme se to odvážili spojit i tady a v debatě si třeba říct, že to nesouvisí spolu. Já bych teďka měl konkrétní dotaz na pana Kyselu i pana Outratu, protože předpokládám, že to je jejich téma. Jak to vlastně souvisí s konstitucionalismem a federalismem taky, protože vlastně nepřipustila Británie příliš jaksi volnosti těm oblastem nebo zemím, jako je Wales, Skotsko, s tím, že vlastně tam ta autonomie už byla tak silná, že si leckdo říká, tak proč bychom to už neudělali úplně, proč bychom to vlastně jako nedotáhli. Jsou tam samozřejmě, a najednou se teďka Angličané táží, no tak my chceme taky jako svůj, že, svůj parlament jako ta největší entita, nebo co by potom v tom britském zbylo a tak dále.
A je zajímavé, že Británie donedávna teda velice stabilní země, já doufám, že zůstane, a Anglie jako potažmo, najednou si klade úplně základní otázky, které člověk by si neříkal, že zrovna Angličani budou klást. Vlastně, co to vlastně je ten federalismus a co to je Anglie samotná, co to je Británie, a jestli má mít smysl britský parlament a co by měl zůstalo anglický a tak dále. A najednou si najednou jsou překvapeni sami, jaké otázky si kladou. Takže jestli to taky náhodou nesouvisí s nějakou krizí konstitucionalismu v rámci federalismu, co vy dva na to? Tak já můžu to neřeknu asi nic úplně nic hlubokomyslného. V tom případě britském je ta diskuse členitější, ta diskuse, která má konstituční povahu, protože reaguje na poměrně významné proměny britské politiky v tom smyslu, že vůdčí ideou britského konstitucionalismu je idea suverenity parlamentu, tedy v zásadě právně neomezeného všemocného parlamentu, která nám může připadat bizarní, protože zatím tušíme tyranii. Ta pojistka, která v těch britských ústavních dějinách tradičně existovala, nebyla pojistka právní, ale byla pojistka politická, v tom smyslu, že v tom parlamentu jsou lidé, kteří se nechovají tyransky. Takže ty diskuse, které velmi často byly vedeny, aby se řekl mě, ukázala absurdnost té konstrukce všemocného parlamentu typu, jestli tedy má být platným zákonem i to, když parlament přikáže zákonem, že budou všichni blondiáci modrovocí popraveni, tak na to zpravidla bylo odkazováno takovým jako argumentem selského rozumu a nakolik je pravděpodobné, že britský parlament něco takového rozhodne. A to, proč k tomu ten parlament v zásadě asi nikdo nepřikročil, tedy že zrovna v té otázce, že by tedy ti modrovocí blondiáci měli být popraveni, souviselo trošku s tím, že ta britská politická třída byla rekrutována z určitého prostředí, z prostředí té venkovské drobné šlechty, z prostředí gentry. Řekněme, že to byl elitní parlament. V němž platí, že určité věci se nedělají, prostě protože se nedělají. Ve chvíli, kdy během 20. století nicméně proměňuje se povaha britské politiky tak, jak ztrácí tahle třída roli, posiluje se profesionalizace politických stran, tak najednou není už tak nepředstavitelné, že by ti britští poslanci nekývli tomu svému premiérovi v zásadě na cokoliv, co po nich premiér bude chtít, protože jsou na něm životně závislí, což ti původní gentlemani nebyli. A ve chvíli, kdy ztratíte tuhle politickou pojistku v povaze té politické třídy, tak najednou uvažujete o jiných typech limitu moci parlamentu, jako je třeba debata o ústavě nebo jako je třeba debata o zákoně o lidských právech. Takže to je jedna složka. Druhá složka, ta už se týká toho, o čem mluví pan Macháček. Ústavně byla Británie vždycky velmi centralistická, velmi unitaristická a to, že to fungovalo, bylo do značné míry dáno poměrně rozsáhlou místní samosprávu. Ne regionální, ale místní. Ale všechno to, co přesahovalo místa, kde tu politiku měli v rukou právě ti gentlemani, tak bylo soustředěno v Londýně. A jde o to, jestli je to úplně efektivní, jestli se to všem líbí nebo nelíbí, což potom zase souvisí s tím, jestli se vám podařilo přesvědčit své spoluobčany o existenci britské identity, což je vlastně něco, co se začalo pěstovat za Jiřího III., ale nikdy se to úplně neprosazovalo. No, takže, že by existovalo nějaké obecné řešení na ten vámi formulovaný problém, jestli jsme to nepřehnali tím, že jsme dali regionům přílišnou autonomii, tudíž ty regiony si říkají, když můžeme být takhle autonomní, tak můžeme být i samostatní. No to já myslím, že neexistuje žádné řešení. Španělsko frankistické bylo strašně centralistické a to, jak bylo centralistické, přivedlo do života baskický separatismus v podobě terorismu. Reakcí na frankův centralismus byla regionalizace Španělska, zprvu řízená, posléze o něco méně. Vysoká míra autonomie, v katalánském případě to vede k tomu, proč bychom nebyli nezávislí. Vysoká míra centralizace v Británii vedla k tomu, že v určitou chvíli z různých důvodů začali mít ti lidé pocit, že by si o určitých věcech chtěli rozhodovat sami, což konec konců byl určitý intelektuální a politický proud i v 19. století. Takže když jim nic nedáte, no tak oni jsou schopni vám ten stát rozbít, ledaže je všechny zavřete. Když jim toho dáte hodně, tak pak se může říci, když už toho máme tolik, tak chceme ještě víc, chceme tu poslední kapku. Takže že by na to existovalo nějaké řešení, to já myslím, že neexistuje. A končím v zásadě poučkou
Arenda Leibharta, velkého teoretika konsociační a konsenzuální demokracie, který potom, co vyjmenovává různé institucionální prvky toho, jak mají ty rozdělené společnosti s těmi významnými segmentovanými menšinami a tak dále držet pohromadě, tak on v zásadě odkazuje v tom posledním prvku na vůli elit být pospolu. Jakmile těm elitám stojí za to získávat politický kapitál, že začnou říkat, my nejsme jako oni, my na ně doplácíme, my jsme chytřejší, oni jsou hloupější a tak dále, tak se vám to začne rozkližovat. A obávám se, že tomu nemůžete čelit tím, že jim nic nedáte, teda, že je všechny pozavíráte. Děkuji vás, pane. Já bych doplnil několik drobností. Antický případ, britský, je velice zajímavý v tom, že v době, kdy se začínaly projevovat tyhle nové tendence, které vlastně nezapadají do staré koncepce britského parlamentarismu. V téhle době se v politické myšlení v Anglii, jak se mně zdá, zatvrdilo a začalo si v některých směrech vymýšlet, jako například Britové způsobili, že federace je chápaná v Evropě jako unitární stát, což je naprostý nesmysl. Britové se přesvědčili, že federace je něco příšerného. Federace je vlastně předávání moci do centra. Ve všech federacích, rozhodně mimo Evropu, ale myslím, že v Německu taky, nebo ve Švýcarsku, je federální systém právě zárukou práv těch složek. Čili já do té míry, do které jsem Kanaďan, tak vidím federální princip jako zachovávající specifiku provincií v Kanadě. Nikoliv jako nástroj centra, aby převálcovával provincie. A když v Evropě se to chápe jinak, ale v Evropě je to různé, že ano, podle toho, kdo to četl, ale v Anglii, v Británii, jednoznačně si všichni představují, že federace je unitární stát. Že federace způsobí, že v tomhle konkrétním případě Brusel bude mít všechny práva a nikdo jiný žádný mít nebude. Pravý opak je pravda, když se dá pořádný federální systém, tak samozřejmě bude zcela jasné, jaká práva jsou v centru, jaká jsou ve státech a pak politický vývoj se s tím pohybuje jedním směrem nebo druhým. Ve Spojených státech byla strašlivá občanská válka v jedné době, ale všeobecně je federální systém právě takovou zárukou teďka. Británie ovšem byla pod tlakem federalizační zároveň, ale nesměl se tomu říkat federalizační. Takže výsledek je, že udělali přesně stejnou chybu, jako my jsme udělali v roce 45. Nám se to tak strašně nevyplatilo, protože přišel komunismus a zaplácl to celé. Ale my jsme tady přece měli taky přesně ten systém, který potom zaváděla Británie hloupě. Systém, ve které ta menší složka měla svoje národní orgány, Slovensko, kdežto Čechy a Morava neměli vůbec nic, ty měli centrální. My si to skoro nepamatujeme, protože to období od roku 45 do roku 48 je teďka úplně zastíněno tím, kam to potom šlo, takže jsme nevytrpěli důsledky toho. A podobně jako nám se vůbec stává, že nedovytrpujeme důsledky něčeho, protože já myslím, že první republika taky nedá možnost se dojíst nikam, ale to je jiný argument. Zpátky k tomuhle. V Británii si zavedli to, že teda Skotsko dostalo tyhle práva víc než ty ostatní, protože Skotsko vůbec mělo víc práv, celou tu dobu měl jiný zákonný systém a tak. Ale taky Wales, že jo, no a to Severní Irsko, to samozřejmě, to je zase ještě jiný případ, ale všichni byli spokojení chvíli, no a najednou to bouchlo teďka. No a v této situaci Britové se budou muset
najít si způsob, a oni si ho najdou, to je národ velice rozšafný a schopný si řešit věci konstituční, ale budou muset vyřešit svou konstituční problém. Oni si hrají na centralizovaný stát v Anglii, ano. Skotsku aspoň, v Wales nejde, Wales si na to jenom hraje, to není ten maličkost, ale ve Skotsku už se to trhalo a vedlo to jinam. No a Angličani teďka najednou budou asi federalizovat, nebo vůbec co budou dělat, protože Skotové udělají velice správnou věc, co udělá každý demokratický národ, když se hlasuje o nezávislosti v té situaci, o které mluvíme, tak velice typicky, ačkoliv ještě dva dny před volbami je zcela jasné, že vyhrají ty co chtějí tu nezávislost, takže se ty volby opravdu stanou, tak to dopadne naopak. Lidi nejsou hloupí, jak říkali. No a to tež bylo v Quebecu přece. Takže teďka ale bude muset Británie to řešit, protože zase v panice britská vláda naslibovala čert ví co se teďka skoro nedá splnit. Tak jak to budou řešit, já vůbec nevím. No musí takhle, musí to teďka vyřešit, a to je možná dobře, přepracováním své ústavy. Ale to je pro Británii příšerná věc, protože oni jsou tak příšerně hrdí na to. A mě to hrozně líto, protože já jsem měl rád to anglickou demokracii. No, tak. Tak to je ta Anglie. Jo? Teďka s tím Iberijským poloostrovem a tak, tam myslím, že nebo jenom věc, trošičku o tom Skotsku taky platí. Jde o to, jakou máme identitu. Že ano? A která část naší identity se stane nejdůležitější. Tohle je potlačeno v situaci, kdy je národ nebo protonárod vystaven násilí. V téhle situaci musí volit mezi svobodou za cenu velkých obětí, kdy můžou končit likvidací toho národa, a nebo ústupkem od své národní svobody a přijetím nějakého většího spolku, který se náhodou okolo vyskytuje. Vždyť my jsme si to prožili, že ano, my jsme přece velice dobrovolně se stali součástí různých středoevropských soustátí a nakonec Rakouska-Uherska. On je to trošku potlačeno tím, že v tom máme Bílou horu, že jo? Takže my to vidíme pořád jako velkou okupaci, ale v podstatě od okamžiku, kdy vzniklo výrazné turecké nebezpečí v této oblasti, to jest od konce od bitvy u Moháči, že ano? Hledáme způsob, jak být součástí přece soustátí tady, který by se mohl ubránit těm Turkům. No a v momentě, kdy ty Turci už to přestali ohrožovat, tak se sice trochu hledali nějaké jiné řešení, ale vedlo to nakonec naší samostatnosti. Protože už o nic nešlo, jsme si mysleli. Ono to taky, pak se ukázalo, že to bylo dovinak, že ano. A proto máme pořád tuhle debatu v národě. No tak tohle probíhá všade. Španělsko přece nikdy nebylo etnicky jedno, že ano. Katalánsko, no Portugalsku se povedlo, že v tom kotli bylo jenom asi 40 let, že bylo anektovaný Španělskem asi 40 let, ale pak se mu podařilo utíct. No Katalánsku se to nepovedlo, protože ten odpor byl daleko větší tam. Několikrát v příšerně krvavých bitvách bojovali za svou nezávislost pod různými Karlovci a takovýhle věci. No a teďka zase je situace, a to je v Evropě všeobecně, a to je proč v Evropě teďka tolik těch hnutí směrem k samostatnosti, protože není nebezpečí. Když není nebezpečí, tak tyhle identity, pokud existují, to se otestuje, třeba existují, třeba neexistují, ale když existuje ta identita, tak se začne projevovat a ono opravdu v Evropě je otázka, jestli je lepší situace, kdy je jedno Španělsko, anebo je lepší situace, je tam dvě nebo tři v tom, ono to nevadí tak moc, pokud bude trh, že ano, a tak. A nebo třeba jo, já nevím, ale prostě je to nebezpečí neexistuje, není moc velký, takže si to můžeme rozmýšlet a tak. Tohle v tom hraje roli.
No a v Evropě máme několik nevyřešených případů, že Belgie je ještě horší než ty ostatní, co jsme citovali, ale Belgie taky, tam se to rozhoduje hrozně racionálně, oni už jsou téměř úplně oddělení v tom belgickém systému, stojí to asi hodně moc, protože to tam asi 4 úrovně vlád, které s nejasnými pravomocemi, ale nějak se jim podaří to pytlíkovat zdá se, že to vede k dobrým výsledkům. Takže já v té separaci nevidím nic tak zlýho. Co ale tady, co myslím velice důležité, je, že existuje specifická forma nacionalismu, která je opravdu velice toxická. Na rozdíl od mnohých jiných, jako jsou tyhle, co vedou k těm separatistům a takhle. A to je irredentismus. To je situace, kdy z nějakého důvodu si nějaký národ, definovaný tím, že jeho příslušníci cítí, že k němu patří, mají tu identitu, se cítí hluboce zranění vnitřně vývojem, který nastal. A jsou všichni toho názoru, že skutečně spravedlivý řád na světě znamenal změnu současných poměrů. To se stává relativně výjimečně, že to takhle zlé, ale v tomhle okamžiku máme kolem sebe dva národy, Rusy a Maďary, a myslím, že v nějakém směru tam lze zařadit arabský národ, pokud takový existuje, a do té míry, do které cítí toto identitu, kteří mají tento pocit. Rusové i Maďaři mají pocit, že jejich země má být daleko větší, než jaká je, že je to naprostá nespravedlnost, že celá řada lidí, kteří opravdu jsou úplně jako oni, tam někde trpí a úpí pod někým jiným, a co oni chudáci, a celý svět to vidí a kouká na to a chechtá se jim, zatímco oni jsou tak hrozně důležitý a fajn. A to samozřejmě vypadá úplně jinak v ruském verzi a úplně jinak v maďarské, ale funguje to podobně. A je to velice nebezpečné. A ty arabský tam si netroufám říkat, to bychom potřebovali arabisko, řekl jsem možná úplně vedle v tom, ale tam, já to tam taky vidím, já tam vidím, tam to už vidím jako náboženský, tam to vidím jako pocit, že přece teda ten islám je daleko lepší náboženství, protože Bůh přišel a zavedl sedmýho proroka, aby změnil řád na světě, že ano, ty křesťané byli předtím a ty židi byli ještě předtím, no a tohle je opravdická boží vůle a Arabové jsou nositelé tohohle a podívejte se, co s nimi ty ostatní udělali a to je hrozně a musí si to spravit. Jo? Ten pocit já mám, že je tam taky. Toto, irredenta, to je strašná forma nacionalismu, to nás hodilo do druhé světové války, že ano, protože Německo tehdy mělo tenhle pocit. Strašně špatně se z toho národy dostávají. Jediný Němcům se to povedlo, potom když jim úplně rozbili celou zemi, protože Hitler nekapituloval včas. Po první světové válce relativně slušná armáda německá poradila císaři, aby kapituloval v situaci, kdy ještě nebyl cizí voják na německém území, a tudíž Němci neměli pocit, že to prohráli. A musela to být nějaká zrada a já nevím co, a bylo to nespravedlivý a přineslo to Hitler. A teďka Rusko je v této situaci zcela viditelně a Maďaři toho nejsou daleci. A tohle je, myslím, to, co je opravdu nebezpečné. Ten nacionalismus takový, co hraničí s vlastenectvím, já ho taky nemám rád, je to ideologie, která je nebezpečná, je to, že takhle, ale nepůjde proti míru dneska v Evropě aspoň. Jdeš to irredenta, ano. A tam myslím, že opravdu je nebezpečné. Kdyby velice pan Kysa měl pozvánku. Jenom je stručná doplnění k té Británii. Problém britského federalismu měly by být opravdu kodifikovaný v tomhle typu psané ústavy, je podle mě prostě v hrozné asymetrii těch konstitutivních národů. Vytvořit federaci, kde Angličanů je 55 milionů, Skotů je dáno kolik 8 milionů, Velšani jsou jako v zásadě nic, a u těch severních Irů je to problém, v jaké míře jsou vlastně severními Iry. Ve Spojených státech jsou taky extrémy, Kalifornie versus Delaware.
ale jsou to extrémy v těch 50. Tady je problém těch 4 entit. A ta druhá poznámka se týká toho, že si myslím, že tyhle tendence, ty devoluční a odstředivé tendence, akcelerovala vláda Margaret Thatcherové, která evidentně byla ohromnou spoustou obyvatel Spojeného království živelně nenáviděna. Její politika byla hodně rozdělující a byla politikou, která měla patrně odlišné regionální dopady. Tím pádem mám pocit, že se kapku zprofanovala konzervativní vláda, respektive konzervativní strana jako taková, takže konzervativní strana vlastně postupně ztratila voliče všude jinde mimo Anglii. A problém těch Skotů, Velšanů, Severoirů může být v tom, že pokud vládnou lejbristé, tak my jsme součástí té lejbristické vlády. I my Skoti, i my Velšani, i my Severoirové. Ale vládnou-li konzervativci, tak nám vládnou Angličané. A tam už najednou může fungovat ten prvek, to není naše vláda, to jsou oni. Hypotéza. Poprosím pana Romancova teďka. Já bych jenom možná tady vrátil tu debatu někam, kde jsem aspoň já cítil, že by měl začátku být, protože to může všechno, co tady zaznělo předtím, mě přišlo být za prvé na místě, za druhé nesmírně zajímavé. A to je totiž ten vztah těch menších národů, které se snaží emancipovat od nějakých momentálně existujících větších celků. Existuje proto v angličtině, jsou to tři pojmy začínající od D, a to je distance, difference, dependency. Čili přeloženo do češtiny vzdálenost. Vždycky zatím to, co se chce separovat, je relativně daleko, důrazně relativně daleko od toho, kde leží to centrum. Ať je to Skotsko, ať je to Katalánsko, ať je to severní Itálie, byť to nemá takový problém s centrem, ale s jihem a tak dále. Prostě vždycky tam můžete najít nějakou tu vzdálenost, na které se cosi signifikantně mění, přinejmenším z pohledu toho, co je daleko. Pak je tady, a to je nicméně ten takzvaný horizontální rozměr, to můžeme změřit nějakým způsobem na mapě. Historicky tam největší problém byl, že tam neexistovaly komunikace, které se potom podařilo většinou dostavit. Železnice, silnice a dneska tím, že máme internet, tak v zásadě vzdálenost fyzická nehraje žádnou zásadní roli. Nicméně, pak je tady s touhletou vzdáleností často související ten rozměr, který už má ale vertikální povahu, a to je ta rozdílnost. To znamená, tam mohou být různé jazyky, byť třeba nevýrazně, tam může být různá identita, která má nějaké historické, kulinářské, já nevím, jaké další jaksi konotace, což se může v politice snadno využít, respektive zneužít. A potom tím posledním fenoménem, který je dneska možná přinejmenším v Evropě nejdůležitější, a to je ta dependenci. A to jsou finanční transfery. A to, co vidíme teď, je snaha nikoli v centra zbavit se regionů, které jsou problémové, kde by teda jaksi mohla být logická myšlenka, na ty doplácíme, tak ať jdou ke všem čertům. Ale naopak toho, co je ať už absolutně nebo relativně víc prosperující, snaha oddělit se pro to, aby nám bylo ještě lépe. To je Katalánsko, to je Skotsko s tou představou, že jsou bohatí na ropu, a to je severní Itálie, která nechce doplácet na ten jich. Zároveň v té Evropě je tohleto všechno, ještě abych tak řekl, zabalené do toho, že oni chtějí odejít z toho, co tady je, a zároveň dostat součástí Evropy. To znamená, tam je to takový ten prapodivný odchod, jaksi, ale že by zároveň měly zůstat všechny dveře otevřené, což je otázka, jestli je možné. Protože jenom tohle, co jsem chtěl z toho, jaksi, co tady znělo kolem stolu, tak mě tenhle ten postřeh, že tam jsou tyhle ty tři záležitosti, tedy ten distance, difference a dependency, tak mně to přijde být jako možná nosné téma, kam potom tu debatu posunout dál. Velice Romane. Poznámky mě napadly, to, co říkal pan docent Kysela, to je případně Velké Británie a té regionální disparity u politické strany, to je přesně pravda. A taky to může živit ten keltský, především skotský nacionalismus, když je konzervativní vláda, tak jsou to jenom Angličané, ale to platí i opačně. Když je lejbristická vláda, tak jsou to Skoti do značné míry a pár Angličanů. A znám minimálně dva své anglické konzervativní známé, kteří řekli, no já si přeji, aby se konečně to Skotsko už od nás oddělilo, protože ti trapní levicoví Skotové tam už nikdy nebudou vládnout. V Anglii je jednoznačně dominující konzervativní strana, která totálně vymizela ve Skotsku. Nevím, jestli tam vůbec jeden konzervativní strana, možná ani ten ne, možná jeden. Sever Anglie, tam liberální strana, lejbristická strana, Wales, trochu lejbristé, trochu liberálové, trošku ta velšská strana. Příklad Velké Británie ukazuje něco. Ukazuje, že ta politologická poučka, že jednokolový většinový systém nutně vede k systému dvou stran,
že názor, který jsem nějak kdysi taky zastával, Amerika demokratická, republikánská, by třetí stranou nemá smysl, protože nemáte šanci, že neplatí. Že může, protože ano, jednokolový většinový systém vede v daném regionu k systému dvou stran. Ale pokud ta země je takhle etnokulturně heterogenní, tak to můžou být v různých částech různé dvě strany. Takže ve Skotsku je systém dvou stran, ale jsou to Labour Party a Skotská národní strana. V Jižní Anglii možná to bude systém dvou stran, konzervativní strana a UKIP a tak dále a tak dále. V případě celé země to nemusí vést pouze ke dvěma stranám. To je první myšlenka. Takže ta disparita může vést naopak jednoho dne anglického nacionalismu. Stejně jako požadavky slovenských nacionalistů Vladimíra Mečiara, nakonec část české politické elity přesvědčila v tom druhé polovině roku 1992 k té tezi, když chtějí jak táhnout, budeme mít pokoj od nich. Obávám se, že tento fenomén může nastat taky u anglických konzervativců. A druhá poznámka, kterou jsem chtěl zmínit, je ten rozdíl, na který tady kolegové narazili, patriotismus versus nacionalismus. Jako, ono to zní podobně, ale skutečně ten rozdíl je zásadní. Patriotismus je lojalita k území, je území definovaný a ke všem obyvatelům daného území bez ohledu na etnikum. To etnikum je nepodstatné. Je to obyvatel této země a proto s ním cítím spolupatřičnost, lojalitu k němu. Aniž má etnikum jakékoliv. Naopak nacionalismus je lojalita ke mým soukmenovcům, ať už žijí v kterékoliv zemi světa. A pokud žijí za hranicemi, těsně za hranicemi mé země, tak to může vést k tomu irredentismu. Takže já bych to vedl na příkladech. Český patriot je ten, kdo řekne, miluji všechny občany České republiky. A už jsou to etničtí Vietnamci, Romové. Prostě tady žijí, budou s námi žít, jsou to naši spoluobčané, musím mít tím lojalitu. Ale voličtí Češi jsou mi v podstatě ukradení. To jsou obyvatelé úplně jiné země. Zatímco echt český nacionalista řekne, čeští Vietnamci a Romové to vlastně nejsou Češi. My tady žijí už generace, to jsou pro mě cizáci, ale voličtí Češi to jsou mý bratři. To je, myslím, názorný příklad rozdílu mezi nacionalismem a patriotismem. Děkuju, tak ještě pro tu diskuzi upozornit na fenomén, který se znovu vynořuje, ale je tady vlastně, nechci říct, od jak žila, a to je instrumentalizace dějin. Zneužívání historie, jak takové to v úzovkách pozitivní, inkluzivní, tak naopak. To pozitivní, inkluzivní by bylo třeba, že Maďaři si prostě myslí, že Maďar Orszag Uhry, to byl prostě maďarský stát, etnicky řečeno, a v roce 1920 Trianonem se stala právě ta tragédie, přišli o 70% území, že obrovský konflikt, taky se to dál pak interpretuje jako, že Západ zrazoval včetně roku 650, proto taky možná ten odklon od liberální demokracie, ale taky existuje ještě jakoby negativní historická instrumentalizace, to je, když jeden stát, třeba velký, prohlásí, že jeho sousední stát je stát umělý. Jo? Co to je? Všechny státy jsou nějak umělé. Proto by se člověk mohl tázat, kolik potřebujeme let na to, aby jsme řekli, že stát už historicky je etablovaný 50, 100. U Krymu nestačilo, že od roku 54 formálně, když tam strašil Sovětský svaz, takže kolik je prostě potřeba pro to, aby jsme o státu nemluvili jako o umělém. Tady v tom, a nechci citovat zrovna zase toho pána, ale já jsem asi jeden z těch několika desítek členců České republice, co se pouštěl tu diskuzi z Valdejského klubu s panem Putinem a tam právě byl i dotaz, jak on vidí tu Ukrajinu a on na toho novináře, a vy to nevíte, jak vlastně ta Ukrajina vznikala, že tamhle a tamhle Halič a tohle. V té chvíli bych tam asi vstal, jenom že tam nebyla debata, že to je Sudár tak jako hovořil. A začal bych třeba vysvětlovat, jak vzniklo Rusko. A třeba je rozdíl mezi Rusí a Rosií. Taky další taková jako vtipná historická záležitost, která totálně rozklížila pohled na dějiny východní Evropy a na ty identitární otázky tam. Jo? S tím si jaksi určité skupiny vůbec nedělají starosti a podobně to teda provádí právě třeba i pan Orbán teda v tom Maďarsku. Samozřejmě tam cítí nějakou křivdu, já se teda někdy děsím, když to vidím i mezi kolegy akademiky, když mají třeba na autě samolepku s tím Maďar Orszag v těch hranicích do roku 20, jo? Uherské království a prostě jim to pořád líto, že Sedmihradsko a tak dále. Zvláštní nostalgie, no u historika to možná i pochopím, to má tak trošku v popisu práce, teď je to vlastně špatný historik, ale ono to pak vplouvá mezi právníky, mezi politiky. Já nevím, co se to tam děje, jako, jo, kolikrát. Je to opravdu tady v tom velice, velice zvláštní, ale instrumentalizace dějin. No.
My to tady taky používáme. Bylo to i v prezidentských volbách. Dokonce to bylo, a to je poslední věc, dokonce to bylo, to by bylo na rozbor v rozhovoru pana prezidenta Zemana pro CCTV. Když on tam prezentoval Krtečka, tedy Jen Shu, a šlo ten film s tím pandou, nebo co to vznikne, a pan prezident tam pravil, že my jsme ten mladý stát, který vzniknul v roce 1993 a tak dále, možná 18 a Československo se nám rozpadlo, ale vy, Čínská lidová republika, jste tady 4000 let. Že? To je strašně krásný. Česká státu samozřejmě sahá do 10. století i Československo byla jedna z hivových forem Českého státu a koneckonců my to máme i v ústavě, tak jako bokem, mimochodem. A Čínská lidová republika si musí dělat jasno, jestli se teda totálně rozešla s tou tradicí čínského císařství a Čínské republiky, která dneska teda živoří na Tajvanu, ale to už taky nám naši představitelé vysvětlili, kam kdo patří, a nebo jestli tedy se totálně už westernizovala ve smyslu, že přijala teda marxismus a je teda jiným státem. Ale tam pan prezident teda otevřel zásadní věc taky, kdo je starý, kdo je mladý, to hrálo taky vždycky velkou roli. Ten moderátor si ale z něj vtipně udělal legraci, to je připomenul, že Česká republika není jenom mladá, on mu to tam řekl, ona je i malá. To jsem byl trochu v šoku, co všechno je schopen státní prezident zkousnout. Teda, ale po nedělních záležitostech je možná úplně všecko. Tak děkuju Petru Váčkovi, nevím, protože nám to tady tak hezky aktualizoval, ale poprosil bych teďka Lenku Jichovou, možná Petr Váček začal témata, které vysloveně se vám budou, bude dobře o nich mluvit, jako teda, co je to umělý stát, že to, to tady říká vlastně Václav Klaus, že umělý stát, to je, nebo že to ani tolik neříká, ale je to oblíbená mantra Václav Klaus, že jo. A pak ta iridenta, že jo, ruskou iridenta. Ale možná se chtěla říct něco úplně jiného. Ne, já můžu samozřejmě navázat na to. Pochopitelně Václav Klaus mluvil několikrát dokonce o tom, že Ukrajina je umělý stát. Miloš Zeman mimochodem taky opakuje neustále, jak z ruské kremelské brožurky Krym byl vždycky ruský. Jo, jako, tak já jsem si říkala, tak výborně, tak máme novou časovou jednotku míry, jo, jedno vždy, dvakrát vždy, protože třeba jako osmanské říši patřil Krym třikrát vždy asi přibližně, jo, a zapomínají teda jako zdůraznit třeba to, že prostě by se ti Rusové na ten Krym nikdy nedostali, kdyby neměli půlku Ukrajiny, jo, v té době, kdy Kateřina II. Prostě získala Krym, tak už přibližně 100 let polovina Ukrajiny patřila ruské impérii. Jo. A pokud mluvíme teda o Rusku jako Ruské federaci, nebo tak já nevím, myslím, že Krym patřil Rusku asi 30 let, jo, a Ukrajině asi těch 60 let. Jo, takže to jsou takové hry, takové mýty samozřejmě. Ono třeba u toho Krymu, když máme chvilku a můžu to dovysvětlit, tak on v podstatě nebyl ani nikdy ukrajinský, nebo vlastně i když se podíváme o tisíce let zpátky, kdy byla Kyjevská Rus, to, ta oblast prostě nepatřila Kyjevské Rusy. Jiná věc je, že s ní byla spojena, že ty kontakty tam byly, na rozdíl od Moskvy. Jo. Ale pan Putin opakuje neustále ty samé hlouposti, jakože Kazachstán nikdy nebyl. Tak se mu Kazaši vysmáli, že několik set let Moskva platila daně tomu území, které se dneska nazývá Kazachstán, a prostě Putin o tom neví. Že? No a samozřejmě pak jsou spekulace kolem Novoruska, což byla gubernia, ale on ji samozřejmě posunul její hranice, pan Putin, ty gubernie novoruský a tak dále. Jo. Takže to jsou takové manipulace, anebo Miloš Zeman zase, že jo. Bajdan, Rejdišev, banderovců, jo. A kdo jsou banderovci, to všichni víme, o tom si povídat nemusíme. Já myslím, že on o nich neví vůbec nic. Možná viděl jeden film, ano. Jo, takže to jsou takové, a samozřejmě tyhle ty věci se používají, už jasná věc, zneužívají se samozřejmě vysvětlovat.
Kdybychom to všechno, ty lži a pololži měli vysvětlovat, tak nám to zabere samozřejmě strašnou spoustu času. Když to tady jejich jedna nálepka je velmi rychlá, velmi účinná, protože Krym byl vždycky, že jo, banderovci víme, kdo to je a tak dále a tak dále. Jo, a už se, my jsme mu dokonce i napsali dopis, aby toho nechal, protože tedy, ať teda jmenuje nějakou stranu ukrajinskou, která nese jméno Stepana Bandery, protože nic takového není. A ještě další zajímavá věc, za posledních 20, nevím kolik let, od kdy existuje nezávislá Ukrajina v těch hranicích, které jsou, tak v podstatě v Kyjevě centrální vládu vždycky tvořili lidé z východní Ukrajiny, z centrální a východní Ukrajiny. Z toho prostého důvodu, že ta je prostě lidnatější. A i když je méně politicky aktivní, tak vždycky, až vlastně do dnešní doby po Majdanu, přehlasovala, dokázala přehlasovat tu západní Ukrajinu, která je aktivnější, ale prostě, když si porovnáme oblasti Ukrajiny, tak třeba Černivecká oblast má asi 1,5 milionu obyvatel. Doněcká oblast má 5 milionů obyvatel. Jo? I to rozdělení Ukrajiny, ještě to rozdělení, ono je pořád v těch hranicích oblastí, které bylo za Sovětského svazu, je vlastně docela nebezpečné pro tu Ukrajinu, protože se tam vytváří takovýhle monstra, jako je Doněcká oblast, Luhanská oblast, které jsou jednou nebo dvakrát větší než ty ostatní oblasti. A to samozřejmě má vliv, protože třeba volební systém na Ukrajině je smíšený. Jo? Takže půlka parlamentu sice tvoří strany, ale půlku parlamentu tvoří vlastně oblasti poslanci z jednomandátních obvodů, kteří se dostávají do parlamentu a tak dále. Takže asi tak. Děkuji. Já bych možná ještě mám... Když jsme zmínili tu Belgii, tak jeden dotaz může na něj zareagovat kdokoliv. Zase teda tady, co si ocituji, že o tom Vlámsku Leonid Beršický, což je sloupař, chloupkař Bloombergu, píše o Vlámsku jako o úspěšném a de facto postupném osamostatňování. Prý ne, není těžké představit si Evropu bez hranic s unifikovaným ekonomickým systémem a společnou měnou, kde některé národní ztráty postupně vyblednou nebo časem vyšumí, že to je že si. Dramatická referenda jako ve skutku jsou sice velkou mediální zábavou, ale postupná eroze společných fiskálních vazeb je možná realističtější a potenciálně úspěšnější způsob. Naráží tím na politiku lídra nové vlámské aliance Barta de Vevra, který kdysi popíral dokonce existenci Belgie jako státu, ale nyní, když se poprvé dostal do vlády, už souhlasí s postupným procesem. Jeho cílem do budoucna je, že Valonsko-Vlámská bruselská konfederace bude spojena jenom nějakým prezidentem. To mimochodem nechápu, když teda Belgie je království, to už toho nevidím. Jako, a ten prezident bude vrhovat státu jako prostředník a země vůbec nemusí mít federální vládu. Vlámský separatista se jen odvolává na Evropskou unii, ta prý je také volnou konfederací už nějakou dobu a dokonce už má i prezidenta. Dever neprý dnes ví, že tyto věci nelze vykřikovat hlasitě a žádat je okamžitě. Voliči nejsou zvědaví na žádné revoluce, chaos a rozvrat státních služeb. Musí se jednat o postupný proces. Já bych jenom to doplnil otázku, jestli to, co se děje teda v Evropské unii, jestli to do jaké míry to taky ovlivňuje ta Evropská unie tím, že vlastně vytváří ten prostor míru, prostě všichni se řeknou teda tak, když jsme v té Evropské unii, tak proč bychom se nemohli udělat a udělat. Chce někdo k tomu něco, pan Brzovice? Abych jenom k té Belgii jednu věc, to napětí mezi severem a jihem Belgii bylo strašně dlouhou dobu, ale naprosto novou dynamiku do toho přidala v 60. 70. let, kdy do té doby nejen politické, ale a kulturní, protože tam ten jich mluví francouzsky, ale i ekonomické centrum bylo zřetelně na jihu. Těžký průmysl, který se dostal do strašlivé krize v 60. letech a nikdy se z ní nespamatoval, způsobil, že jich začal ekonomicky strašlivým způsobem ztrácet. Ve stejnou dobu šlo nahoru Vlámsko, kde se objevily IT technologie a tak dál. A dneska ta situace ekonomicky přesně opačná, než byla zatím ještě po většinu historie existence belgického státu, který vznikl v roce 1830. Znáte, tady jsme byli svědky toho, že ekonomické centrum, které bylo na jihu, se přesunulo postupně na sever a na tom severu to úžasným způsobem akcelerovalo politické sebevědomí. Čím se zase vracíme k tomu třeba Katalánsku a tak dále. A pokud jde
A tyhle ty finanční iniciativy, jste mi to, jak si připomněl, byť se dostanu mimo Evropu, v Kalifornii se chystají volby, kde součástí těch voleb je i v zásadě referendum o to, kdyby se Kalifornie mohla rozdělit na 6 států. Protože ten stát je příliš velký, příliš libnatý, generuje to velké množství problémů. A co je zajímavé, jedna věc za předpokladu, že to odhlasují, což je nejisté, je, že se spravedlivě podělí o dluh, který Kalifornie má, protože to má obrovský, obrovský vnitřní dluh. A potom každý ten segment, který vznikne, prostě ho bude splácet a někdo to zvládne dřív a někdo to zvládne později. A zase jsme teda u těch finančních záležitostí, protože Kalifornie sice tam máme místa, kde je koncentrováno víc, španělsky mluvící obyvatelstva a méně, ale v zásadě se zase vracíme zpátky k těm ekonomickým záležitostem, které mimochodem jsou strašně důležité v kontextu Evropy. Kdo smí čerpat z evropských fondů, na základě kterých kritérií sjednocení Evropy způsobilo, že některé západní regiony, které čerpat mohly, díky tomu, že Rumunsko, Bulharsko jsou chudší a vlastně ten průměr se snížil, tak oni vypadli, tak se pro ně vymýšleli zvláštní programy. Čili ty ekonomické záležitosti, jaksi komunity, které v zásadě nic jiného, nežli rozdílná míra již tak vysokého blahobytu netíží, tak potom mohou řešit tyhle věci. Děkuji velice. Chce někdo ještě? Možná úplně krátce jako historický exkurs, ono to vypadá jako kdyby ty flámové, staročeské flámové teda, Valoni na sebe zbyli a pak prostě nějak vznikl ten stát druhotně v tom roce 1830 a teď to jako rozdělujou, ale vlastně ve středověku tahle ta oblast byla bohatým jádrem západní Evropy, dokonce centrem, kolem kterého se vytvářela velmoc, která pak ale nakonec jaksi nedovznikla, to Burgundsko, která měla jak tu svoji už tehdy frankofonní elitu, ale v těch městech, těch flanderských městech, i tu nizozemsky hovořící a docela si dobře jako rozuměli, když měli teda ty elity politické, intelektuální, církevní, nějaký společný cíl, nemuselo to být teda náboženství, když třeba pak teda v tom 16. století je tohleto jižní Nizozemí, které zůstane jakoby katolické, a pak je pod španělským protektorátem a tak dále, ale ty lidi jsou nějak furt spolu a učí se komunikovat, skoro to byla taková laboratoř tolerance, koexistence. Nevím, jestli, proč teda dneska, jestli v tom roli hraje třeba i prestiž, teda nějakých těch elit, ale co to dneska je, nejenom z hlediska sociologického nebo ambicí, ale že bych tu Belgii úplně nepohřbíval, byť se teda stovky let Belgie nemenovala a teprve v 19. století se vytáhnul ten název, že velmi starodávnej, ty společní dějiny taky hrajou roli a nejsou jenom jakoby mytologizovaný. A ještě úplně jinam, možná z Belgie do Ruska, jenom, to je jenom věta. Co třeba sibiřský separatismus. Rusko není jenom země, která by chtěla možná, on to neříká oficiálně, sabirát, to sabirání ruských zimlí je nějak tak jako provádět, taky jsou tam tendence jako odchodu třeba. Možná, že to byla parodie u těch Sibiřanů některých, taková jako legrace trochu, ale Rusko je takový obrovský konglomerát a o rozpadu té Rusy, teda té federace, se hovořilo, že jo, v 90. letech velmi, jo, ty regiony byly velmi, že jo, samostatní. Teď se teda utáhly ty otěže, ale byť teda o tom moc neslyšíme, protože první kanál a podobně o tom asi mluvit nebude, že jo, tak i tam jsou asi tendence, kdy si lidi říkají, ta Moskva je nějak daleko. A navíc opravdu ruské záležitosti jsou teda kalitní, že jo. No, tak to jenom tak na okraj od Belgie až na svět. Tak vaším dvěma otázkám, ta jedna Evropská unie jako určitý akcelerátor a ta druhá týkající se Belgie. Já si myslím, že s Evropskou unii to souvisí hodně. Ona konec konců je takový jako do určité míry existenciálním či existenčním ohrožením států. Nechci říct si nepřítelem státu, ale ohrožením státu v tom smyslu, že je vcelku zřejmé, že na nějaké nadregionální úrovni něco potřebujete. A to něco tradičně byl národní stát, protože tak, jako se u nás říkalo, že okresy jsou příliš malé, stát je příliš velký, takže mezi ně je třeba něco vložit kraje, což nevím, jestli se povedlo. A tady se mi zdá, že je to podobné. Byli jsme přivyklí na úroveň národního státu a Evropská unie více či méně úspěšně dává najevo, že to nad těmi regiony nemusí být nutně jenom národní stát, že to může být ona. A pro určité typy regionů, kde navíc existuje právě ta identita, která nikde jinde existovat nemusí, to tedy může být vlastně alibi. My nechceme být sami, ale nám vlastně překáží nebo není k nám k užitku ten národní stát. A druhá věc je k té Belgii.
Belgie toho času bývá uváděna v podstatě jako jediná federace etnického typu, protože jsou dva základní typy federací z hlediska toho, co je tou konstitutivní jednotkou. Ten jeden, ten úspěšnější, tou konstitutivní jednotkou je primárně území a na něm žijí nějací lidé. A pak je ten druhý, kde tou konstitutivní jednotkou jsou primárně lidé, kteří shodou okolností jsou na nějakém území. A tyhle etnické federace byly v zásadě v tom světě východním, to byl Sovětský svaz, to byla Jugoslávie, to bylo Československo, a všechny se rozpadnou právě proto, že je hrozně jednoduché začít vytvářet ty předěly. My nejsme jako oni, my chceme být sami. Zatímco vytvářet ty rozdíly mezi těmi územími je o něco složitější. A Belgie je shodou okolností jediná vlastně nesocialistická federace etnického typu, která byla experimentálně uváděna do života od konce 60. let v takové dlouhé federalizační reformě, která vyvrcholila v polovině let 90. ale zjevně je ohrožena jako stejným problémem, my nejsme jako oni, takže se proto taky říkává občas, že jediný Belgičan je král. Stejně tak jako se na konci existence Rakouské říče říkalo, že jediný Rakušan je císař. No a ve chvíli, kdy to takhle platí a všichni ostatní jsme Valoni nebo Vlámové, tak to může trochu drhnout. Takže se myslím říkává, že jediný důvod, proč ještě Belgie drží pohromadě, kromě toho, že je sídlem evropských institucí, je, že se nedokáží domluvit na osudu Bruselu. Ten prostě něco s ním musí být, no a jde o to co. Hlavní město Evropský Já bych teďka, máme prostor pro několik dotazů, pro ty, kdo tu ještě nebyli, tak máme takové pravidlo, protože debatu nahráváme, ale i ze společenských důvodů samozřejmě. Kdybyste se představili, řekli, odkud jste a na koho je váš dotaz, na koho z panelistů je váš dotaz smířen. Takže kdo se hlásí? Tam vidím ruku. Dobrý večer, já jsem Štěpán. Rád bych se zeptal na váš pohled na ukrajinský ultranacionalismus, který je hlavně interpretován ze strany Kremlu, mluví se často o pravém sektoru. A do jaké míry je podle vás tvrzení, že jsou tam ultranacionalistické jaksi nálady, do jaké míry myslíte, že to je pravdivé, a do jaké míry myslíte, že to formuje Ukrajinu a budoucí směřování Ukrajiny? Tak já bych asi začal Vojku Lýchovou. No, jak je rozšířený, takhle, pravý sektor vlastně tím, že ho tak zpropagoval Kreml, tak vlastně ztratil naprosto veškerou podporu na Ukrajině, protože je chápán jako provokace, jako něco, co má zostudit Ukrajinu a tak dále. A myslím, že výsledky voleb dvou, které proběhly za poslední půl rok, tomu vlastně nasvědčují. Předseda pravého sektoru Dmytro Jaroš v prezidentské volbě dostal 0,9%, myslím. A vlastně s druhým člověkem, který mu tak vlastně se taky říká, že je ultranacionalista, vlastně získali méně společně oba dva než ukrajinský Žid Rabinovič. A v posledních volbách do parlamentu, myslím, že pravý sektor, a to už je zase něco jiného, protože pravý sektor má svůj prapor, který bojuje na východní frontě, a samozřejmě, že lidé ho podporují nebo věří mu víc než centrální vládě v Kyjevě, tak i v tomto, myslím, v těchto volbách získal asi 1,9%. Dva lidi z pravého sektoru se určitě dostali do parlamentu, a to je Dmytro Jaroš a Bereza, jenomže Bereza je zase Žid, takže jak spojit ten ultranacionalismus s tou židovskou otázkou je v tom, že jenom vlastně Kreml. Ale to neznamená. Takhle, pravý sektor vznikl na Majdanu. A je pravdou, že ze začátku vlastně byl tvořen různými pravicovými hnutími, mezi které patřily opravdu i třeba, jmenuje se to hnutí Asambleja a Nacionální asamblea, Národní asamblea. A to je opravdu ultranacionalistické, nepříjemné a nebezpečné hnutí. Ale pravý sektor se po několika měsících vlastně to hnutí se toho hnutí zbavil.
Takže pokud mluvíme o pravém sektoru, tak je to PR akce, dostal velkou reklamu a nemá takovou podporu, jak se může zdát. To neznamená, že na Ukrajině nejsou ultrapravicová hnutí. Jsou a některá mají i stovky členů, jejich hlavní aktivity jsou využívány různými politickými stranami i biznesovými vlastně organizacím k různým provokacím, k reketu, což je vydírání a tak dále. Ale každopádně bych neřekla, že do dnešního dne ultranacionalisté ukrajinští byli opravdu největším nebezpečím Ukrajiny. Jak se situace bude vyvíjet po válce, je otázka, na kterou zatím nedokážu odpovědět. Já myslím, že dáme prostor dalšímu dotazu. Nikdo se nehlásí, já se zeptám po všem tom, co jsme slyšeli, jak vyložíte, proč se rozpadlo Československo? Vlastně. Já tomu do dneška nerozumím. Kdo se to chce koupit? Dobře. Protože nebylo referendum. Což zcela zřejmě v oba hlavní aktéři viděli. V zemích, kde proběhne referendum demokraticky, co já vím, vždycky se ten separatistický, ta myšlenka, zredukuje před tím referendem na menšinu. Zažil jsem to v Quebecu několikrát, kde ještě to bylo, jo, teďka ve Škotsku, že jo, a v podstatě to vždycky takhle funguje. Tak, na druhé straně, možná, že to nakonec bylo dobře, protože Slováci byli už teďka určitě v situaci, že si byli schopni sami vytvořit svůj stát. Ono vzniklo Československo vlastně proto, že Slováci neměli v tom okamžiku, neměli dost velkou intelektuální sílu, aby dali dohromady svůj vlastní stát. Proto v tom momentě souhlasili s tím spojením. My všichni jsme vyrostli v situaci, kdy Československo byl pojem. A ku podivu svět to taky takhle vidí. Ale to spojení na začátku nebylo zcela úplně jasné. Ta historie těch dvou zemí byla úplně jiná po velice dlouhou dobu. A ty národy jsou značně jiný v mnohých věcech. I ty jazyky jsou víc jiný, než si uvědomujeme. Já jsem jako malý děťátko byl v Anglii a vrátil jsem se, když mi bylo 9 let a uměl jsem perfektně česky, ale tady jsem nerozuměl slovensky a nikdo mi nevěřil, že nerozumím slovensky. Naučil jsem se to samozřejmě za měsíc, protože všude byla slovenština okolo, že ano, ale my tak dobře rozumíme Slovákům a oni nám, protože jsme vyrůstali v situaci, kdy se oběma jazyky stále mluví. Ta vzdálenost je větší, než si myslíme všeobecně a Slováci to cítí víc než my, protože my jsme v tom byli hegemoni. Slovákům jsme pomohli z téhle situace ven, zhruba v situaci, kdy byli schopni si udělat svůj vlastní stát, tak jim ho dal Hitler. Na konci války bylo pro ně velice výhodné být Čekoslováky a nikoli Slováky, protože byli tím pádem vítězná mocnost. Než se tohle vyšlo, tak přišel komunismus a hodil na to mokrej hadr. A když ten se zvedl, tak je velice přirozené, aby si udělal svůj vlastní stát. Ale já bych byl tehdy, přes tohle všechno, bych byl tehdy hlasoval proti referendu. A spousta jiných lidí taky. A na Slovensku taky. Takže stát by se byl nerozpadl, jestli by to bylo lepší než dneska, já nevím. Já myslím, že tohle je lepší. Ale teď se to myslím, tehdy ne. Zmřím k tomu teda, jestli vám rozumím, tak Československá republika, za první republika byla ne zrovna stabilní a dlouhodobě života schopná. No, to byl její problém. Jak by to s ní bylo dopadlo, to už je historické kdyby, že ano. Ona byla jenom 20 let, což je strašně krátká doba. My máme od
od vzniku českého státu, neškoli od roku 89, máme už daleko delší historii za sebou. Jo? To bylo velice krátké období. A to ještě celá řada těch posledních let jsme byli pod přímou vnější hrozbou. Takže se politika vytvářela jinak. Byli bychom měli značný problém, protože se Československo hrálo na národní stát a bylo přitom výrazně národnostním státem. Nebyla žádná národnost neměla většinu a proto byl nutný vyhlásit československý národ, aby se vytvořila národnost, která má většinu. Že ano? A takovýhle různý triky. Mělo se udělat autonomní Slovensko, tak to radši ne, a to tomu rozumím trochu líp, protože to by se bylo dalo těžko dohromady v tom okamžiku, ale například měly být župy, jenomže ty se nikdy neuspěšují v ústavě, že? Ale ty se nikdy neuskutečnili, protože jsme si to nemohli dovolit, protože v tom momentě jsme měli strach, že vzniknou župy, které budou mít výraznou většinu národů, které byly proti republice. A nemyslím tím specificky Slováky, ale teďka myslím Maďary a Němce zejména. Ale v Československu původní meziválčí měli spoustu problémů, ovšem nedožilo se situace, kdyby je muselo samo řešit, protože vyřešil to Hitler za ně svým způsobem. Tak to jsou dvě otázky. První Československá republika a pak teda stát po listopadu 89. U té první Československé republiky po nástupu Hitlera k moci a nacifikaci sudetských Němců, jejich lojalita vůči státu už byla v podstatě nulová. Čekali na příležitost na rozbití a utržení. Ale předtím si myslím, že měla-li mít republika šanci na záchranu, kdyby nastoupil Hitler, tak logickými řešeními by byly autonomie pro všechny národnostní skupiny, to znamená pro Slovensko, pro Karpatskou Ukrajinu a taky pro sudetské Němce, máme být poctivý. To znamená ta myšlenka, kterou Masaryk a Beneš ve Versailles změnili, to znamená švýcarský model kanton. Multietnický stát, každá národnost svůj kanton. K tomu nebyla ochota, protože byl strach ze separatismu. Ale přesně jak říká pan Utrata, když jednou se dostal do moci Hitler, sfanatizoval velké Německo, sfanatizoval naše sudetské Němce, v podstatě už bez světové války to nešlo udržet. A druhá otázka je Československo po listopadu 89, kdy ta loajalita vzájemná byla, byly vzpomínky na společné utrpení v roce 68 a tak dále. To znamená, že československý politický národ existoval. A na Slovensku ale byla představa, že stále by se měl ještě více decentralizovat ve prospěch národních republik, což mnozí Slováci pocitovali jako žádoucí, málo který Čech požadoval jako žádoucí. Já si myslím, že k tomu rozpadu vedli tři klíčové momenty. Ten úplně poslední byl ten, že česká politická reprezentace Václav Klaus a jeho koalice se usoudili, že rozdělení země, nekrvavé, elegantní, a tím ústavní politický život. Nebude další dohadování, budeme mít dvě republiky, které budou na mezinárodní straně spolupracovat, se podobně do dnešního dne. Existuje Československá jednotná diplomatická fronta v každé téměř, v každé podstatné otázce. Ale politikům domácím to usnadní jejich politický život. Druhý, tomu předcházející klíčový bod byl ten, že v tom roce 92, když už existovali slovenští nacionalisté silní a jejich vůdcem toho politického tábora byl Vladimír Bečiar, slovenští federalisté nevyprodukovali politickou postavu, která by byla rovnocenným partnerem Mečiarovi a řekla ne, toto nechceme. Chceme za každou cenu zachovat politický stát. A mezi slovenskými politiky byl v podstatě jenom jediný, který podle mého názoru byl toho schopen, a to byl Marian Čalfa, který se těšil určité podpoře především na východním Slovensku z pochopitelných důvodů. Ale tam byl ten problém jeho komunistické minulosti, pochopitelně. Nicméně to byl jediný politik, který měl si vůzky Večerovi, ale už nechtěl to odejít do biznesu. No a ještě předtím moment, první takový, kde republika byla na křižovatce, byly ty volby 90, kdy Slovenská národní strana, tak která později první řekla, že chce samostatné Slovensko, v tom létě 90 nešla do voleb s programem samostatného Slovenska, protože se báli, že to je velezrada. To, o čem jsme neříkali, po naprostou většinu dějin
platila ústavní koncepce, že ten politik nebo občan, který řekne, že část území se má odtrhnout, je prostě velezrádce. Bylo málo státníků, kteří předem kalkulovali z možností oddělení území. Klasický příklad bylo Švédsko, Norsko, 1905 nebo 6. Ale naprosto většině zemí platilo, nemáte, můžeme jednat o všem, ale vy nesmíte z naší zemi utrhnout území, to je prostě velezrada. A toto se slovenští nacionalisté, kteří nebyli příliš stateční lidé, většina z nich byli bývalí komunisté, se toho báli. Všechno se to změnilo, kdy Jan Černogurský, disident, to znamená stateční člověk, řekl hvězdička, stolička. To znamená, až půjdeme do Evropské unie, tak se v podstatě rozdělíme. Chceme hvězdičku a stoličku. A tím, ačkoliv on v daném momentu byl proti rozdělení, v roce 92 byl, on už byl proti, podle něho to bylo předčasné, a hlavně nebyl u moci on, ale byl ten Vladimír Mečiar. Ale když Jan Černogurský řekl tuto myšlenku, tak poprvé si mnozí slovenští nacionalisté uvědomili, že je bezpečné mluvit o osamostatnění Slovenska a my nebudeme do vězení. Kdyby v této situaci nějaký musel by to být slovenský, ne český, politik řekl, pánové, můžeme jít ovšem, a ten první z vás, kdo řekne myšlenku samostatného Slovenska, tak půjde do vězení. Tak si myslím, že ten mentální svět, který akceptoval myšlenku rozdělení, by nenastal. Asi čas pokročil, tak možná poslední dotaz. Tak vy jste se hlásil taky? Já jsem chtěl v tom Československu ještě. Jo, pardon, tak ještě Petr Laváček chtěl něco dodat, já vám pak nevím. Rychle taková glosa, jakoby nehistorická. Nám se zdánlivě tím konečným rozpadem Československa zjednodušila ta kulturně politická krajina, to klima u nás. Ale vlastně je to tak trošku právě ten náš český průšvih. Už to zaznělo leckde a historici se tím taky zabývají. Najednou jsme jakoby příliš sami, protože náš stát je příliš homogenní, nemáme se s tím hádat, nemáme třeba i ty Maďary, kterých se nám stýská. Tady z té interakce, která nemusí být automaticky konfliktní, se tak nějak křesal i ten politický život a taky vůle ke konsenzu a kompromisu. Teď jak si se tváříme, že pomalu zase český etnos je identický s českým občanstvem, ono to tak samozřejmě není, a z toho vznikají různé problémy. Máme moc tu republiku, jako poprvé jsme vlastně ve státě, který je hodně homogenní. Teď si vlastně máme vládnout sami a nemáme jako nadávat. Ale máme ten Brusel naštěstí. A nebo prezident. Já jsem původem z moravského Slovácka, ale posledních 30 let už tady v Praze. No a my jsme dneska vlastně se zmínili o spoustě patriotismu a nacionalismu nám vyšší nebo vzdálenější, ale zapomněli jsme na ten národ nejbližší. A to je patriotismus a někdy také nacionalismus moravskoslezský. Je podstatná část Moravy, která říká, že vlastně za posledních 1000 let to státoprávní postavení Moravy je vlastně pro podstatnou část obyvatel Moravy neuspokojivé. Já bych ten dotaz, jak se na to díváte, vlastně adresoval komukoliv z vás, kdo se cítí nějakým způsobem trochu kompetentní na to odpověď. Možná z jiného důvodu, než tady to vaše, ten váš dotaz byl ukončen. Především, jak jste říkal, ta tisíciletá historie a tak dále, to je typická záležitost, kterou používají, zneužívají politici, protože jakákoliv aktivní politická paměť prostě nemůže sahat 1000 let dozadu. Dnešní Řekové nemají nic společného s Aristotelem a Platónem, dnešní Egypťané nejsou stavitelé pyramid a dnešní Moravané a Slezané při vší úctě k ním prostě nejsou potomci Svatopluka. Francouzský geograf a myslitel Michel Touché hovoří o takzvaných archaických teritoriálních a politických vidinách, které když se dostanou do toho politického moderního prostředí, tak dokážou napáchat neuvěřitelnou škodu. Teď jsme to viděli v souvislosti. A ty Skotové, ty Skotové, ale jsou možná, ne? Jako pořád. Přinečně, já bych i tam pochyboval, jako kdo z nich by byl schopen přežít celoročně jen v kiltu a tak dále.
Myslím si, že tam by to narazilo na celou řadu jaksi velice praktických limitů. Ale pokud jde o Moravu a Slezsko, tak v 90. letech, když se rozpadlo Československo, dali se do pohybu jugoslávské události, rozpadl se Sovětský svaz, tak vycházely v západní Evropě studie, které předpokládaly rozpad Československa, respektive toho zbytkového českého státu právě na českou část a Moravu a Slezsko. Ono taky podpořilo sčítání obyvatelstva, první sčítání obyvatelstva, kde se tenkrát poměrně velké množství lidí, když se nepletu kolem 2 milionů, si vybralo z té nabídky vlastně, jakou národnost si vyberou, tak si vybrali národnost moravskou nebo národnost slezskou. Když bylo potom za 10 let sčítání obyvatelstva, tak tito lidé zmizeli. A já jsem přesvědčen, že nejsem fanda konspiračních teorií, že nebyli odsunutí, že nebyli vyvražděni a tak dále, že prostě došlo k nějakému mentálnímu posunu a najednou tahle věc přestala být tak jaksi palčivá, tak naléhavá. Samozřejmě víme, že politické strany, které se definují jako politické strany, řekněme zemské, na Moravě a ve Slezsku fungují, zatím nemají takovou voličskou podporu, aby mohli prostě zaujmout místo v celostátní politické reprezentaci. Já myslím, že v okamžiku, kdy získají takovou voličskou podporu, tak se znova tahle otázka vrátí. Bude otázkou, nakolik ten, řekněme, většinový politický element bude nebo nebude schopen tohleto téma zvednout, v prvé řadě naslouchat požadavkům, které z toho místa vzejdou a potom se snažit hledat nějakou konsenzuální odpověď, což já si myslím, že mimochodem byla jedna z největších chyb, která se stala v souvislosti s rozpadem Československa. Já dodnes vidím Fedora Gála, který říkal, očekávám větší pochopení pro slovenské specifika, ale on je nedokázal srozumitelným způsobem sformulovat tak, aby v Čechách byly pochopitelné. A česká politická elita, bohužel vedená Václavem Klausem, prostě absolutně nebyla ochotná naslouchat. Tehdy ani dnes vůbec ničemu. To je potom důvod, že mimo jiné se rozpadlo Československo. Takže možná tolik k té vaší otázce, když by se mi asi nezodpověděl tak, jak jste si představoval. Chce ještě někdo o Moravě teda? Jenom historickou kuriozitu. Já jsem původně chtěl dokonce adresovat panu Juchovi, protože mám takový dojem, že pan Juch je původem uherský Slovák, já jsem moravský Slovák. Ono je to ještě složitější, já jsem obojí Slovák. Má rodina z matkyny strany je ze středního Slovenska, to znamená z Horních Uher, a má rodina po osobě straně je z moravského Slovácka právě. Jenom historická kuriozita, Štefánik nebyl moc nadšen tím názvem Československo, protože to bylo příliš binární a navrhoval, aby se nový stát jmenoval Velká Morava. To je první historická kuriozita. Jako Velká Británie, tak proč ne Velká Morava? A druhá kuriozita je, že chvíli ve hře jako hlavní město nebyla Praha, protože Praha byla příliš asociovaná s Čechy, jako s Bohemií, ale že by to byla Kroměříž. Zrovna americký model, ne největší město, ale nějaké maličké, hezké městečko někde uprostřed, takže málem, nebo ne málem, čeští politici vybrali Prahu pochopitelně, ale byly názory, které říkali, že tak Praha pro Čechy, Brno pro Moravu, Bratislava pro Slovensko, Užhorod a tak dále, tak pro celou zemi Velkou Moravu by to mohla být Kroměříž. Poznám k tomu sčítání lidu, v tom posledním se skoro 3 miliony lidí, nebo přes 3 miliony lidí nepřihlásilo u nás, nebo nedeklarovalo žádnou národnost, takže možná, že tady vzniká nějaká, je tady nějaká nová etnogeneze, možná se tady skrývá nějaký nový etnos, který se stane politickým národem a Česká republika se třeba během několika let totálně promění a pojmy jako irredenta, separatismus a tak dále budou ještě aktuálnější u nás. Ale té Moravě, na Cyrila a Metodě se běžně na Moravě v řadě měst a obcí vyvěšuje ta, teď jsem to říct, takzvaná moravská vlajka, se omlouvám, moravská vlajka, by to není někde zakotvená ústavně třeba a tak dále. To znamená, že byť řekněme ty dějiny Moravy jako nějakého toho, nějaké ty entity jsou možná vidinou projekovanou někam do minulosti, tak asi ten hlad po té zemské identitě se tady nějak i vyskytuje. A vzpomeňme si, že když se mluvilo o tom československém federalismu, sice Vídně v roce 68, ale pak taky na počátku 90. let, tak se skloňovala i varianta, ale ta nebyla teda pro Slováky nakonec akceptovatelná, že by ta naše federace nemusela být dvoučlenná, ale třeba tří, Morava.
nebo Moravskoslezská, 4, Slezsko zvlášť, 5, Praha extra, toto je třeba z Vídní, že v Rakouské republice, ale zkrátka ten etnický pohled slovenský tady v tom zvítězil a Československo se podle mě taky rozpadlo, protože političtí lídři byli příliš ambiciózní a ten politický národ zase nebyl ambiciózní vůbec, to nedotlačil. Nedotlačil politickou reprezentaci k tomu referendu. Ono vlastně jako, oni ho lidi možná chtěli a nechtěli, ale ten tlak nebyl velký. Já vím, že po bitvě je každý generálem, ale nakonec si tak nějak všichni oddychli, údajně, už jsme si na to teda zvykli, ale geopoliticky to byla samozřejmě veliká chyba, kterou bychom si neměli úplně sami sobě odpustit, ne Mečárovi a Klausovi, ale sami sobě. A možná bychom se měli i do budoucna snažit o to, aby jsme měli víc spojenců, třeba v tom zvláštním konglomerátu jako Evropská unie nebo v NATO, a nemyslet si, že si vystačíme bez skutečných politických, geopolitických přátel. Už jsme jednou viděli, jak to dopadlo v roce 1938, když jsme měli kamarádů jakoby spoustu, ale z našich sousedů to nebyl nikdo, kromě Rumunska. A šlo to jaksi co grunt, jak by řekl pan Hitler. Mimochodem pana Hitlera, já nechci být manutý antizeman, ale citoval i pan prezident Zeman ve svém slavném ruském projevu národu. Takže tam teda s háčkem, ta je ruština velmi zvláštní. Škoda, že jsme, že nám komunisti zrušili Moravskoslezskou zemi. Kdyby byla Moravskoslezská země, tak se o tom dalo s někým jednat. Dneska už to nepůjde, takže se to nestane. Ale já jsem rodem Moravák, já jsem se narodil v Brně, a původem vlastně taky, podle svého jména, tak je mi to nostalgicky líto. Tak já vám děkuju všem, že jste přišli. Máme radost, že jste přišli v takovém hojném počtu. Kdo jste tady poprvé, tak můžete si tady koupit knížky, které vydáváme, vzít si program, přijít ještě někdy. Děkuju velice všem panelistům a těšíme se někdy příště. Děkuju.